Děkuji, paní místopředsedkyně. Já jsem se právě vrátil z pražského zastupitelstva, kam se zase vrátím, až ukončím tuto interpelaci. Ta je za mě docela důležitá, týká se kyberzločinu, kyberšmejdu, což je problematika, která teďka nabrala na síle. Já jsem tady pořádal seminář v Poslanecké sněmovně a myslím si, že to je věc, která se trochu podceňuje a které se nevěnuje až tolik pozornosti. Když se podíváte na ta čísla, celkové počty registrovaných skutků spáchaných v kyberprostoru, tak když to vemu, že v roce 2011 jich bylo 1500, udělám střih, v 2021 po 10 letech 9500, ale loni už to bylo téměř 20 tisíc, 19592, to znamená dvojnásobek toho, co v roce 2021, tak to skutečně se vyvíjí velmi, velmi dynamicky. Když se podíváte na procentuální zastoupení případů kyberkriminality, tak v roce 2016 to bylo 2,3%, loni už to bylo téměř 11%. A ten můj dotaz je jako celkem jednoduchý. Jakým způsobem se tomu věnuje pan ministr vnitra, respektive ministerstvo vnitra? Já jsem tady měl i jako prezentátory lidi z policejního prezídia, kteří se tomu věnují, policisté, co to šetří, a skutečně i oni potvrzují, že to začíná být velký problém, i nástup těch moderních technologií a sofistikované podvody skutečně to stěžují těm klientům, kteří jsou na ledacos jako zvyklí. A já bych byl docela rád, aby se z toho stala priorita, protože cítím, že priorita je boj s dezinformacemi, jakoby. Čas. Ale tady tohle to trošičku zapadá, tak jestli by pan ministr mohl prezentovat, co děkuji. Se s tím děje. A poprosím nyní pana ministra. Vystoupí pan ministr vnitra Vít Rakušan a odpoví na přednesenou interpelaci. Prosím. Děkuji, paní místopředsedkyně, odpovím rád a vlastně za ní děkuji, protože tahle interpelace mě spíše umožňuje prezentovat to, co policie systémově dělá. Vycházíme ze stejných dat, ty statistiky tady před sebou mám úplně stejné. Pozitivní správnou, byť dílčí, a to zdůrazňuji, a ty trendy se mohou ještě změnit, je to, že obecně kriminalita v letošním roce v porovnání s loňským rokem klesá. A pokud se podíváme na meziroční pokles, ale bavíme se o těch prvních třech měsících letošního roku, znovu upozorňuji a říkám, tohle číslo není vypovídající, rozhodný je vždycky celý rok. Nicméně i kyberkriminalita klesla o 37,8% ve srovnání s tím rekordním, a to máte pravdu prostřednictvím paní místopředsedkyně, pane poslanče, loňským rekordním rokem. No tak první věc, která se udělala, Národní centrála proti terorismu a kybernetické kriminalitě, NCTEC, to je specializované pracoviště pracující na celonárodní úrovni. O tom se dlouhá léta, třeba i za minulé vlády, minulého pana ministra Hamáčka, dlouho mluvilo. Mluvilo se o reformě, a my jsme s tímhle pracovištěm přišli. Samozřejmě to nové pracoviště rok se potýká s nějakými personálními výkyvy, nicméně současný počet důstojníků je vyšší, než byl před rokem, a to pracoviště funguje. Bylo oceněno například v rámci mezinárodní spolupráce za velmi efektivní pomoc FBI v jedné velmi závažné trestné činnosti. Je to každopádně pracoviště, které se osvědčilo. Na každém okresním pracovišti policie České republiky máme člověka, který se specializuje na příjem podání v oblasti kybernetické kriminality. Vy jste dal do názvu vaší interpelace kyberzločinec, kyberšmejd. Já ta slova také používám, zákony nezná, ale když se obecně budeme bavit o té kyberkriminalitě jako takové, tak se zaměřuje policie především na phishingové kampaně, zabývá se každopádně podvodnými telefonáty,
často si lidé vydávají za bankéře, policisty a podobně, falešnými e-shopy, inzertními podvody, reverzními inzertními podvody. Jaká jsou řešení? Prevence, pokud se podíváte třeba na to, když tady byl Den bezpečného internetu, Ministerstvo vnitra vydalo první takový manuál k tomu, jakým způsobem třeba i ve spojitosti s umělou inteligencí se bezpečně na internetu chovat, jaká jsou rizika, na co si dát pozor, třeba i v případě deepfake videí, která mohou mnohdy tu realitu posouvat velmi daleko. Nicméně tady bych trochu oponoval tomu, co říkáte. Prostě ta deepfake videa jako obrovská hrozba nejenom pro politickou realitu, ale pro společenskou realitu v těch příštích letech, tak ta jsou velmi blízce spojena s oblastí dezinformací a šíření lží a posunuté reality ve veřejném prostoru. Tady Ministerstvo vnitra velmi aktivně spolupracuje i s provozovateli platform a zároveň máme pracovní skupinu, která se zabývá za prvé možnostmi využití umělé inteligence pro bezpečnostní sféru, za druhé detekci, popsáním a navržením preventivních kroků pro umělou inteligenci ve smyslu toho, co může negativního ve společnosti způsobit. Zároveň kvalitně vzděláváme nejenom e-learningově, ale i prakticky policisty, a to policisty po celé republice. Snažíme se efektivně koordinovat trestní řízení, spojování trestních řízení podle shodných atributů, aby pachatelé skutečně byli potrestáni. Máme velmi kvalitní spolupráci na mezinárodní úrovni, společné vyšetřovací týmy kyberkriminality, na tom se podílí především NCTEC a samozřejmě, jak jsem řekl, spolupráce s dalšími subjekty, ať už vzdělávacími, protože prevence je tím nejdůležitějším krokem. Prevence, kterou třeba v metodických programech školících bude navrhovat jak Ministerstvo vnitra, tak Policie České republiky. Naopak právě to, že za naší vlády došlo k té reformě, kdy vzniklo celostátní pracoviště zabývající se kyberkriminalitou a terorismem, si myslím, že ten akcent tomu dáváme a i uspořádání jednotlivých krajských ředitelství, okresních pracovišť Policie České republiky vždycky obsahuje lidi, kteří se v současné době oborově specializují právě na kyberkriminalitu. Takže tady nejsme v žádné neschodě, ten trend vnímáme, ten trend je celoevropský, dokonce celosvětový, výrazně posílen covidovou pandemií a já to určitě vnímám jako jednu z priorit Policie České republiky. Děkuju. Děkuju pěkně a nyní s doplňující otázkou či komentářem pan poslanec Nacher. Prosím. No, já myslím, že nejsme ve sporu. Mě šlo spíš o to, že je to problematika, na kterou je potřeba nasvítit, na kterou je potřeba vnímat jako nějakou prioritu a jak od těch policistů, tak od těch odborníků jasně zaznělo, že prvním a nejdůležitějším krokem je osvěta. To znamená, že všechny ty nové možnosti, metody, deepfake útoky, všechny ty strategie, které máme oba dva v těch materiálech, americký voják, různé ty finty a tak dále, takže když my budeme tu osvětu šířit a budeme to mít jako prioritu, tak tím minimalizujeme, jo, neříkám, že úplně to zmizí, ale minimalizujeme ty spotřebitele, kteří přijdou o svoje peníze při tom útoku na jejich účty. Takže mě jde spíš o to, jakoby vyvolat vás a trochu jakoby vyprovokat k tomu, aby ten boj s kyberšmejdy a kyberzločinci se stal prioritou. Jo? Já neříkám, že policie se tomu nevěnuje, naopak. Ale jestli můžu poprosit, jak by to byla politická čas. Priorita. Děkuji. A nyní pan první vicepremiér a ministr vnitra, prosím. Jo, pane poslanče, prostřednictvím paní místopředsedkyně, já jsem rád, že tady i před svědky předvádíme, že ne vždycky musí být opozice a koalice ve sporu, absolutně tady nejsme, máme stejná východiska, stejné cíle, je to opravdu velké nebezpečí a já to jako politickou prioritu určitě vnímám a politická priorita buď může být deklarovaná, to znamená, že tady budeme křičet do mikrofonu v poslanecké sněmovně, nebo politická priorita může být aplikovaná. V případě toho, když já mluvím o politické prioritě, je to aplikované, proto vzniklo Národní pracoviště zabývající se kyberkriminalitou, aplikovaná je i proto, že tomu odpovídají struktury regionálních pracovišť Policie České republiky a souhlasím s vámi, osvěta, ať už vzdělávací materiály, rámcové vzdělávací programy v rámci Ministerstva školství nebo našeho oddělení prevence, které dodává materiály ostatním oborům, je důležité, stejně jako finanční gramotnost, tak i gramotnost v oblasti kyberbezpečnosti po
považuji u mladých lidí za absolutní prioritu. Nejenom u mladých samozřejmě, týká se to i starší generace, tam už je to jenom trošku složitější, nicméně máme například univerzity třetího věku a podobně, i pro ně vytváříme výukové materiály, jak ochránit naše seniory.